jak vznikaly speciální efekty a triky ve filmu Na sever, Na Bahamách? klasickou metodou zeleného plátna a klíčování, A sukně a sáčko, to, co já bych si na sebe nikdy nedal, tak konečně si přijdu jako ta správná mužeň. Zelené plátno funguje jednoduše. Stoupnete před zelenou plochu, zahrajete scénu a věříte, že to, co kolem vás zatím není, tam jednou bude. Trochu jako celý tento film. Ale také jsme použili zcela moderní postupy generativní umělé inteligence. Ale o tom až později. Zelené plátno je prostě klasika, i když dříve se používalo modré. A někdy jsme se dokonce obešli i bez plátna. No, můžem. Zajímalo by mě, co právě říkají u brány do továrny. Že jim někdo ukradl auto a pár barelů jim chybí. Co se stalo? Nevím, asi trochu přebral. Co se stalo? Nic, asi trochu přebral. Lístky koupím já. Ať mají oči, kde chtějí, nás neuvidí. V některých scénách jsme pak kombinovali několik filmových technik dohromady. Pořádně, ještě, tak a akce! No, tak špatně, jo? Použití umělé inteligence stálo opravdu za to. Dnešní modely umí vygenerovat obraz i zvuk naprosto úžasně a pouze s nepatrným vzorem předlohy. Má to ale několik háčků. Málo kdy se to podaří na poprvé. Posuďte sami. Výborně si poradí i s hlasy. Dokonce je dokáže sám, bez pomoci, vygenerovat. Bohužel zatím jen v angličtině, takže nic pro nás. What happened to your face? Did you hurt yourself? No, it's nothing serious. I was outside last night in the dark and couldn't see where I was going. Stále to ještě není přirozené. A ani bez chyb. Umělá inteligence si velice ráda vymýšlí. A málo kdy se přesně drží zadání. I know who you are. Vidíte? A tohle dělá každou chvíli. No, anebo tohle. Let's get it on. We took a bow and made a stand.
A kde na tohle přišel? Následující scény radši ponechám bez komentáře. Pardon, promiňte. Stejně se musíte smát, vidíte. Nakonec vždycky všechno dobře dopadne. Thank you.